Team Dave, nikdo mi nepomáhá s Red Buffem, report, mě to všechno. Co tady děláš, Yasuo? Jasně, hlavně, že tady stojíš těsně vedle mě, ale ne, že by si sáhnul na ten Red Buff, ale chill, je to spellbook, je to shizebook, takže já se bez tvé pomoci obejdu, dělám si jenom srandu, jenom špásu, i hlavně buď ready, až ti půjdu na Genko Show, okay? Mám takový pocit, že by se tady dalo něco málo získat, teda pokud mě dvakrát neflashnou, což bych nebyl rád. Takže do koho půjdem, koho fokusujem IRLku, dobře, jdem do IRLky, je ve stunu, házím, pohoda. Ale do IRL, proč nefokusujete tu IRLku, co děláte? Mami, můj bot to neumí, on nefokusuje ten stejný cíl, tak oni jdou do IRLky, pak jdou do Akali, která má full HP. A ne, necháš mýho supporta, morečku, co to zkoušáš, nic také nebude, zapomeň, nebudeš zabíjet mýho supporta, tak dobrý, tak se nabejtěli taroubící, já bych neměl natáčet videa v 2 ráno, pak to všichni hrajeme jako totální pipíčové, viděl jsem Dianu, ale možná tady asi toho moc neudělám, co, ona je tak obrátná, ta Katarina. Diano, pojď pod věž, zabíjej to. Jeden hit a ještě věž div, ok, dostal jsem věž div, je milý to, nemůžu nic, ale ona tady teďkon bude někde nahitovaná, ne? Pokud si tady, dobrý, tady není v pohodě, takže já si zabiju karaba a pak se podívám do enemy džungle, tam jistě někde bude s polovinou HPček, teda záleží, kde začala, protože pokud začala na red buffu, tak to tady má vymydlený. Katarínko, kde pak, Demacia. Nice, já jsem věděl, že tady někde bude totálně nahitovaná. Ta Garen ultida je totálně skvělá, jelikož mainím Garena a zároveň Pajka, tak takhle mít dva šampiony v jednom, to zní docela dost dobře. Jo, hoši, můžu se stavit zase na botu, ale ne, že půjdete do opačného cíle, jo? Přestaňte dávat ten very good weather play, nebo já budu muset na tu linku použít šušen line taktik. Ach jo, já mám dost. Nechceš třeba, proč nepoužil tu ultinu? Hele, můžu jí huknout pod věžulu, to by mohlo být, ne? Věž, jeden hit, druhý hit a dělej tři. Co? Jak to, že tam nebyl ten třetí hit? Rý. Hele jo, doslova si nepoužil tu ultinu, tak na mě tady neto. Moment, soustředím se, dám ještě. Nice, mám to. Doslova ten Yasuo nepoužil tu talon ultinu, přitom ji celou dobu měla ready. A teď mě tady budou pingovat. Jo hoši, já vím, že jsou 2 ráno, že to všichni budeme hrát jako kdyby jsme měli 69 promile, jo. Ale nepingovat mě, to není můj problém, já za to nemoc. To nebýt můj problém, to, že ty nepoužít tu ultinu hošku, jo. Plus helio vypingovače, já jsem doslova čekal, až mi naběhne Predator, víte jaká je to doba, když za poslední 1 rok dostal Pike 5 nerfů a Predator 2 nerfy, to není žádná saranda, já jsem chtěl mít jistotku, že mě nezakuchne ta Akali, já za to nemůžu, že doslova Katarina dostává buff za buffem a Pike nerf za nerfem, i když ti dva šampioni se nemůžou vůbec rovnat, já asi jako chápu, že je těžký optimalizovat Pike, protože buď má zápas proti Nautilovi či Leoně, kde má 0-10-0 a může jít rovnou avk, anebo má zápas proti Luxce a má 15-0-15 a nikdo ho už nemůže rozdrtit. Myslím na té lince, vždycky se objeví nějaký jungler nebo midlaner, který vám to celý pokazí, že? Ale Pike podle mě začíná být už jako maličko nehratelný. Já jsem třeba v tomhletom zápase jediný šampion, který má nějaký skillshoty, každý už na to perdí, protože všichni noví šampioni dostávají skoky, nadskoky, výskoky, poskoky, podskoky, přeskoky a všechno takovýhle a Pike to pak nemůže absolutně tarifit. Takže jako já se nedivím, že tady není ani jeden šampion se skillshotem a všichni už se na to můžou vyprdnout. Proč byste hráli něco jako je Pike, když můžete hrát Leonu, jelikož existuje něco jako je Belvet, která skáče sem tam. To samý Viego, ten si taky může maličku poposkočit ultinu, anebo myslím, že přes Ečko má ten rychlejší move and speed. Katarina taky všechno může dodžovat, všichni noví šampioni mají nějaký dodžování a je to čím dál tím víc a víc nehratelný pro šampiony, co mají skillshoty. Jo, starý dobrý časy, 2 roky zpátky, kdy jsem tiltil jenom z toho, že mě enemy týpek 4x po sobě flashnul, to byl jedin... ty mě vyultíš, jo, to ti hele nepomůže, ale asi ji nenabejtím, že by. Já nemám kvéčku, bohužel. Pojďte někdo,
pojďte sem, nebojte se, Pajka, dá mi to šestku, když mi to dá šestku, tak já ji můžu zabít šestkou. A unlucky, mě chybí tak jedno XPčko, super, no bezvadný, tak jsem level 5, Pajk. Hele, to mám, pích, to máš jaso, ne? Hasagi, je to tvoje, tu, neuteče nám to, že ne? Pojď sem. Pích, tak to má on, dobře. A mám konečně tu šestku. Dávat level 6 z jungle nebo zabíjení po skoku, ne, díky, to je nudo. Dávat level 6 z zabíjení enemy týmu, jo, that's hot. Co ta Káťa tady? Já bych jí možná mohl dát, pokud nebude skákat sem a tam. Pojď sem, Káťo. Káťo, pojď sem. Kam jdeš, Káťo? Pojď sem. Tak, nice, ani nemusím dávat Garen účko. Já jsem chtěl udělat EQ kombo a dát jí Garen ultinu, ale co už takhle, to taky jde. Hele jo, stejně ten flash nebudu potřebovat. Ale zase ona si tam skáče a já mám tak těžký to trefit. Mezi tím, co ostatní tady jedou jednoduchý auto a tak šampiony. Bezvadný. Pěkný do čole orníku, to se ti povedlo. Pěkně, pěkně. Ne, že bych tě jako dokázal zabít, i když možná s tou Garen ultinou by to šlo, ale on má zas Nasus ultinu. Když ho nahituješ dostatečně, tak on ji nestihne použít. A kdo pak se nechá nabejtit? Nikdo neví, že jungler ho vidí. A Demacia! Tak Garen ultina je totálně skvělá, to si mega užívám. Peckovní. Proč hraju Pajka a ne Garena? Doslova bych tady všechno dával. Nemyslel bych ani jeden skillshot na Garenovi. Já docela poslední dobou přemýšlím, že bych přišel z Pajka na Shaka, protože Shako nemá taky moc skillshotu, že třeba jeho Ečko je, že to jenom po někom hodíte a nemusíte se snažit nic tarifovat. Ale zas mě nebaví ten play, že jakoby Shako mi jde a je zábavný, ale měnit ho, to by mě asi absolutně nebavilo, protože mě tam přijde... Ne, zase vidíte, ona mi dodžila ultinu. Svým tom, čím to udělala, Ečkem nebo svojí ultinu, já teď nevím, ale prostě mi to zase něčím dodžila. Jo, kdybych byl Garen a prostě bych jí majznul svojí ultinou po hlavě, tak jí nepomůže vůbec nic. Ty skillshot šampioni začínají být tak slabkovský. A to je doslova Akali, to je starý šampion, pak jsou tady noví šampioni, kteří jsou mnohem horší, že jo. Třeba i ta, jak se jmenuje ta nová zelená Jinx, ta nová zelená Jinx má taky docela skoky a je těžký to tarifit, takže starý dobrý časy, kdy jsem zabíjel modrou Jinx a teďkon přišla zelená Jinx se skokama a je těžký jí hooknout. A když už jí huknu, tak si i tak může poposkočit, což je taky dobrý, že ti noví šampioni nejenom, že mi můžou třeba dodžnout kve, ale když já ho použiju, tak pak můžou poposkočit někam dál. Ale abych to dopověděl s tím Shakem, tak mě na něm moc nevyhovuje to, že AD to vůbec, to mi nejde. A APčkovi je skvělý, já mám třeba vždycky na konci 50 000 damage, protože jenom bejtím trouby na karabičky a rozbijím ultinu. Ne, žádná ultina nebude. Co, jak to, že se mu ještě povedlo jí použít? Dobře, no. Dobře on, ale je mu to ke ničemu. To udělal docela šikovně, já jsem ho chtěl odhodit a pak mu dát Ečkem stun, aby nemohl vyultit, takže a Troubo, přijdeš o svého Berana na ultině a on to takhle dobře zagodplayoval. Jako dobrý, no to se mu musí nechat. Docela mi ale chybí ty starý dobrý časy, kdy Pike měl za kill 600 goldů, takže jsem všechno musel zabíjet ultinou nejlépe, abych z toho měl co nejlepší cash. A teďkon už je jedno, jestli to zapíchnu svojí ultinou nebo Garen ultinou, nebo začnu ten fight ultinou a pak až hodím ostatní spell. Ne, můžete to přestat vančotovat, můžete přestat být tak dobrý, halo můj tým Applesky, já si chci taky zahrát, prosím, tu, kam až stihla jít, že to flešla, že to musela flešnout, jak se dostala tak daleko, to není možný, stopa to flešla, už zase tady dostávám skillshot outplaye, dělejte, nice, dobře vy, mega dobře. A Diano, chceš stun? Tady máš jeden stun. Já jsem jí dal stun ve chvíli, kdy ona dala tu Rakan ultinu bezvano. Nevím jako na co je Diani Rakan ultinu. Asi byla unlucky, asi nedostala nic lepšího, že třeba kdyby ta Diana měla Amumu ultinu, to by bylo dost horší. Vex ultina je tady funny, když tím můžete někoho dorazit nebo do někoho nalétnout, ale to se moc nehodí na Pajka, to by spíš bylo dobrý na Joneho. Dopak nám to přišel, ej, Akali. Tu, proč jde zase věž do mě? Pomoc, věž mě šikanuje. Hele, dostanu assist. Jo, nice. Jak se tam prostě nechala rozmlátit. To se jí povedlo mi to zakušit. Hele, já chci ale assistík. Assist, no tak kilo si dám. Co já tady budu jako... Diano. Zase mi tam překáží minioni. Psa, faram.
co se dá dělat. Tyjo, teď bejte já šako, tak si položím dvě krabičky tady do keře a pak je všechny rozbiju. Na šakovi je skvělý si koupit Liandaru a pak rozdrtíte všechno i tankmetu. Tyjo, když jsme u té tankmetě, tak totálně mě štve, že si Pike nemůže koupit itemy na HPčkam. To je sice skvělý, že mi Black Cleaver dává přes 80 damage, ale já bych hrát i nějaký HPčka, abych mohl hrát toho Pajka víc agresivně a ne safe, protože já nemám manu, Safara, tak nic no. Počkat, já potřebuji jít do džungle, já dostanu manu, ne? Když si půjdu do džungle, kolik to chce, 100 Včku? Ještě 50 na Včku, že jo, jop. Mám, jdu na tebe! To stíhám, teď si hodím flash já, teď si flashnu já, hoší, jo, teď vám to vrátím, to, že mě tady celou dobu flashujete, hlídáte mě týme, aby mě nikdo nemohl zabít, on už stejně jak žije jenom ten Ornn, jenom tank meta žije, nezničitelná tank meta. Jak říkám, no, kdybych já si mohl koupit nějaký HP itemy, tak by to bylo skvělý. Jediný, co možná tak můžu udělat, abych byl víc tanky, je koupit si ten Critic Mythic. To se docela rýmovalo. Jo, koupit si Critic Mythic. Abych měl ten štít, to je asi tak jediný, co mě udělá maličko víc tanky, no. Jo, ne, ty dáváš draka, to mě nezajímá, já chci killy, drak mě nezajímá. Já tady pošéfuju s Akali. Hele jo, tohle je týmová hra, buď půjdeme všichni na draka, nebo ne. Já tady nebudu nechávat Akali samotnou, aby si vyžrala ty kilíčky, že jo. Já chci taky kilí. Já chci taky nějaký ten kýl. Mami, já mám kýla. Jasně, vem si to klidně, ty to potřebuješ říct ten blubur, jo. Ale dobře, ty to taháš. Ale já pak nebudu mít manu na ultinu. Jak to mám pak asi ultit? Akali, kde pak jsi? Ty dva kouře tady od těch Akali, docela zhulení šampioni. Ale ten je můj. Pich, bum, mám, pohodkám. Jo, hoši, mám Garen ultinu na někoho. Koho můžu vyultit? Tady někde šel z druhé strany, jo, ten Ornn. To je P, Ornn, H, U, B. Můžu tohle říkat na YouTube, je to v pohodě. Ornn Hub je docela dobrá stránka, není co, radši, budu stichá, ok, to bude mnohem lepší. Radši počkám, a kdo pak mi dá free kill? Já jsem myslel, že je to Senna, jak stála na něčem, na nějakým prkně, to většinou dělá Senna. Dobrá ultina. Nahitujte někoho, já chci někoho ultnout. Já to ale tankovat nebudu, proč oni mají Ornna, kde je můj tank? Já tam nemůžu jít, chápete, že já si nemůžu koupit ta rubínový krystal, já to nemůžu tankovat, já potřebuju tanka. Hoši, tankujte to někdo za mě, plisky. A hele, žeby. Pom, já teď mizím, pomoc, tankmeta, jasně, klasický tankmeta mě totálně rozbije. Proč já si nemůžu koupit jako Ornn item s ohýnkem? Pravíť už jeden, to chci taky, já chci taky item s ohýnkem jako Nautilus, tyjo, to by bylo docela funny, full tank build Pike, kdyby to šlo, že bych byl jak Nautilus, ale já se tady dohýluju a zbiju ten bot, to by mělo jít úplně v pohodě, a bacha jo, půjde za náma někde ten Ornn, kdo to poslal, počkat, to bylo naše nebo nepřátelský, kdo to poslal tu Ezreal ultinu, jo, už je tady pan Ornn, už přišel. Skvělý hook, bezvadný, to se mi povedlo, Ornne, nefokusuj mě, Ornne, políp si, dema. OK, dobrý, pěkný double kill. Počkat, já jsou ty. Ne, ty nežiješ, já myslel, že žiješ. Že tě ještě savenu, prosím tě, Ornne, ne, tarapoš sa, což zkoušáš. Prosím tě, Ornne, co zkoušíš, ne? Já sice nemám Merkurky, ale dejme Katarina s Malzahar účkem, no tak to jdu. Jo, můj timing ve fightu skončil. Kolik je hodin? Je čas vypadnout z fightu. Vidím Katarínu s nabitou Malzahar ultinou, tak to fuj, to ne. To nechci dostat po hlavě, já nemám teďko ani pořádný AP odolky. Teď už mám. Mám alespoň AP štít, dobře, no, takže když mě vyultí Malza Katarina... Katazar, když mě vyultí Katazar, tak jsem doslova v chillu a absolutně v pohodě, nemusím se bát Katazar. Dobře, dobré vědět, ale co taková ultina od Irelky? To bude bolet. Doslova mě posejvují ninja taby, ty jsou úpí jak hovado. Jejda, to jsem asi neměl Ornna, co, ale to je fuk. Dostanu nějaký assist? Já mám pocit, jo, že z té Irelky by to šlo. Pěkný bík přímo do mě. Sejbuju tě? Tak ne. Kecám, nesejbuju, jenom jsem si dělal srandu. Proč to zabijete tak rychle tu tankmetu, já z toho pak nic nemám. A Katazar, já mám Demacia.
Já mám odolky na tebe, já už se tě nemusím bát. Tudlem, kde jem? Tu, pojď sem. Pojď sem. Prosím tě, pojď sem, neskoušej nic. Nájs, pěkně, pěkně. Tohle bylo docela fajnový, tohle bylo dobrý. Co tady Felexi s tím level 5 emotem, nebo to je level 6, ono se to těžko poznává, oni jsou podobný, ale já bych řekl, že spíš 5, ta 6 je taková větší. Ale já na to mám ty čárečky, teda v normálních hrách tady nejsou vidět ty věční. Pojď sem. Já chci to, já chci asist. Já si tě klidně flashnu. Já jí musím doslova flashnout, abych dostal asist, protože tady skáče kvéčkama, jak nějaký vopičák, jak nějaký vukong. Já se ho nebudeš fajtit? Zdrhej, utíkej, zachraň se, kdo může, katazárde. Já se spíš bojím toho Orna. To je nejvíc prostě funny, doslova full AP Katarina a já. Katarina, no a co? A pak full tank Orn, dej, mizím, ten mě vančotne. Prostě doslova Orn, kterýho se všichni bojí víc jak Katariny. Ono jako Katarina a Orn mají doslova stejný damage, no, až na to, že ten Orn má pak o 1000% větší HP. To je jak Pajka Mundo, že jo? Pike 69 zbaruje, Mundo 500 zbaruje, ale moje kvéčka dávají méně damage jak Mundovi kvéčka. Prostě League of Legends klasíčka, no. Hlavně, že dostává Pike nerfy, to je hlavní. Házím, hoši, házím. Má to já, nice. Co za ten kill je 90 goldů, to je nějak málo, ne? Jak mám ale pak dostat prachy na item? Já mám doslova 35 CS-ek, já kašlu na farmu, protože tady si to mám hlavně užít. Tam asi nestíhám paru assist, co? Ale tady si to mám hlavně užít, ne? Jako ta tryhardit a snažit se mít nejvíc itemů. Ne, že jako Pike s dvouma, třema itemama by byl velký rozdíl a bylo to v tom fightu hodně poznat, že jo, slabkovský Pike vynerfovaný, ale... Já potřebuju alespoň parachy z enemy killů, když už nic. Zatraceně. A nebo mě musí potáhat tady Mateo SVK. Aha, to je Slovák. Káťo, zaruším ti účko. Utíkej. No, tak nic, unlucky. Je mi to líto, sorry, barášku. Asi jsem ho neměl hukovat, toho nepřátelského šampiona. Ale co už? Tak jako tak by podle mě umřel, však ta Katarina měla ready Malza ultinu. Katazar byla ready to tady vyultit a rozpoutat peklo. Katarina vlastně nemůže dát svoji Amalzahar ultinu najednou, ne? To by bylo hustý, kdyby to šlo. Tak pojď, Jarelko, teď jsem tank Pike. Ok, tak už jsem asi dotankoval, to mi hodně rychle zmizely ty HPčka. Ty šly hodně rychle dolů. Pike dostal úplně nerf vlastně na všechno. Na damage, na ultinu, na pasivku, že jo, na ty šedý životy, pak dostali ještě nerf, na co? Jo, na AP odolky a zbaroj, ale to už je taky roka půl starý nerf. Zdrhej, tak nic, no. Já jsem přemýšlel, jak ho savenu Ečkem, ale když tam vysprintí Dianka, tak asi nic, pojď sem, Káťo. A tak nic. Já jsem ji chtěl vyultit svým Dimashi a kombíčkem, ale ona jaksi umřela moc rychle. Podle mě by stálo za to vyzkoušet full AP Katarínu, ale třeba jako čtvrtý nebo pátý item si koupit Varmok. Káťa, co má o 800 HP navíc, jo? To už jen tak nezabijete. To už se nestane, že vás jen tak něco vančotne. Pojď Akali, yes, Akali se zase nechá. Co to bylo za flash? Akali se nechá nabičit, pak to flashne. Už zase to dodžunula nějakou ultinou. Zase dala Kain ultinu a já si tady nemůžu hrát se svýma skillshotama. Orne, dváci já, papa. Tohle byla dobrá ultina, tou jsem mu sebral docela dost životu, to už jsem ho totálně vypnul. Způsobené bonusové poškození 5 bezvadným. Skvělý, jo, to ano, takhle to má fungovat. Daruhej největší damage ve hře, jo, to by šlo. Počkat, největší má ta Senna. Aha, jasně, ona je jediný range šampion v tomhle zápasu, jo, tak to dává smysl. O, prosím, božský, jo, te požehnej mi nějakými pořádnými skiny, ať nejsem smutný, že mi doslova vůbec nic nepadá, nikdy já mám málo modré a oranžové esence, potřebuju víc, prosím, o, dobré skiníčky. To by šlo, tak další, ne? Archivní, jaj, tohle nejsou moc hezký. Come on, já si zasloužím nějaký lepší Mataruš, ne? Wow, no tohle je lepší, mnohem. 100% DJ so nasledujte, aše, tak nic. Celkem vtipné získat dvakrát eši po sobě. To je jako když z kapsule padne úlomek na toho stejného šampiona dvakrát. Teď DJ so nasledujte, šel Mafiora, to už jsem daropnul pětkrát, lol. Nebo alespoň třikrát mini, pfff.
lepší jak DJ Suno, tak jo, dobře, no, nechám si líbit. A jo, tak když jinak nedáš a chceš, abych měl tenhle skin, tak jo, dobře, no. Tyjo, teď mi padly cool. Skiny, tři hezký po sobě a ještě ke všemu epický nice. O, Jarvan 2021, lol. Lol, je MS Jarvan 2021, vzácnej, ten vypadá coolově.